Matouš, 24. kapitola. Znamení příchodu Syna člověka. Ježíš vyšel z chrámu a odcházel. Tu přistoupili jeho učedníci, aby mu ukázali na chrámové stavby. Ale on jim na to řekl, vidíte to všechno? Amen, pravím vám. Jistě zde nezůstane kámen na kamení, který nebude stržen. Když seděl na Olivové hoře, v soukromí k němu přistoupili učedníci a říkali, řekni nám, kdy to bude a jaké bude znamení tvého příchodu a skonání věku. Ježíš jim na to odpověděl, dávejte si pozor, aby vás někdo nesvedl. Neboť mnozí přijdou v mém jménu a budou říkat, já jsem Kristus. A svedou mnohé. Budete slyšet o válkách a uslyšíte válečné zvěstí. Dejte si pozor, neděste se, to všechno musí nastat, ale to ještě není konec. Povstane totiž národ proti národu a království proti království. Budou hladomory a zemětřesení na různých místech. Ale to všechno bude počátek porodních bolestí. Pak vás budou vydávat do soužení a budou vás zabíjet. A všechny národy vás budou nenávidět pro mé jméno. A tehdy mnohým to bude kamenem úrazu. Budou se navzájem svazovat a jeden druhého nenávidět. Také postanou mnozí lživí proroci a svedou mnohé. A protože zlost tebe zákonnost ochladne, láska mnohých, ten však, kdo vytrvá, dokonce bude zachráněn. Toto evangelium království bude vyhlášeno po celém světě na svědectví všem národům. A tehdy přijde konec, když pak uvidíte ohavnost zpustošení. O níž mluvil prorok Daniel. Jak stojí na svatém místě, kdo čte, ať rozumí. Tehdy ti, kdo budou v Judsku, ať utíkají do hor. Kdo bude na střeše, ať nezestupuje, aby si vzal věci ze svého domu. A kdo bude na poli, ať se nevrací zpátky, aby si vzal svůj plášť. Běda těhotným a kojícím o něch dnech. Modlete se, aby k vašemu útěku nedošlo v zimě, nebo v sobotu. Neboť tehdy bude veliké soužení, jaké nastalo od počátku světa až do nynějška a nikdy již nenastane. A kdyby nebyly ty dny zkráceny, nebylo by zachráněno žádné tělo. Ale kvůli vyvoleným budou ony dny zkráceny. Tehdy, když by vám někdo řekl, hle, zde je Kristus, nebo je zde. Nevěste, neboť jako když
postanou totiž falešní Kristové a falešní proroci a budou ukazovat veliká znamení a divy, že by, kdyby to bylo možné, svedli i vyvolené. Hle, všechno se vám řekl předem. Řeknou-li vám tedy, hle, je v pustině. Nevycházejte, hle, v úkrytech. Nevězte. Nebo jako když blesk vychází od východu a je věd až na západ, tak bude i příchod syna člověka. Kdykoliv je mrtvola, tam se zhromáždí supí. I hned po soužení o něch dnů se zatmí slunce a měsíc nebude vydávat svou zás. Hvězdy budou padat z nebe a mocnosti nebes se zatřesou. Potom se ukáže znamení syna člověka na nebi a tehdy se budou víc v prsa všechny kmeny země a uvidí syna člověka přicházejícího na nebeských oblacích s mocí a velikou slávou a pošle své anděly s mohutným zvukem polnice a ti zhromáždí jeho vyvolené ze čtyř větrů, od jednoho nejzazšího konce nebes až k jejich druhému nejzazšímu konci. Od fíkovníku se naučte podobenství. Když již ho větr změkne a vyhání listy, víte, že léto je blízko. Tak i vy, až toto všechno uvidíte, vězte, že je to blízko. Před dezmi. Amen, pravím vám, že určitě nepomíne toto pokolení, dokud se toto všechno nestane. Nebe a země pominou, ale má slova jistě nepominou. O tom dní a hodině nikdo neví. Ani anděl nebes, ani syn, jenom sám otec. Neboť jak tomu bylo za dnu Noé, tak tomu bude i příchodu syna člověka. Jako totiž o něch dnech. Před potopou jedli, pili, ženili se a vdávali až do dne, kdy Noé vyšel do kolábu. A nic nepoznali, dokud nepřišla potopa a všechny nesmetla. Takový bude i příchod syna člověka. Tehdy budou dva na pol, jeden bude vzat a druhý zanechán. Dvě budou mlít na obilném mlýnku, jedna bude vzata a druhá zanechána. Jděte tedy, protože neznáte hodinu, níž který den váš pán přijde. To však vězte, že kdyby hospodář věděl, kterou noční hlídku přijde zloděj, zůstal by z hůl a nedovolil by mu prokopat se do domu. Proto i vy buďte připraveni, protože neznáte hodinu, níž přijde syn člověka. Kdo je tedy věrný a rozumný otrok, jehož pán ustanovil nad svou čeledí,
aby jí dával v pokoji spravavý čas. Blahoslavený ten otrok, který jeho pán po svém příchodu nalezne, že tak činí. Amen pravím vám, že že ho ustanoví nade vším svým majetkem. Kdyby si však onen zlý otrok ve svém srdci řekl, můj pán dlouho nepřichází, a začal by být své spoluotroky, jíst a pít z opilci, přijde pán onoho otroka v den, kdy to nečeká, a hodinu, kterou nezná. Oddělí ho a učí mu úděl z pokvetci. Tam bude pláč a chřípení zubů.